záměr, ze kterým byla vypisovaná v roce 1935 architektonická soutěž, byl na společnou budovu Československého zemědělského a technického muzea. V pracovních návrzích se tomuto objektu říkalo Muzeum československé práce, jak bylo tehdy moderní. V roce 1935 proběhla soutěž, jejímž vítězem se stal víceméně neznámý architekt Milan Babuška. Základní charakteristikou jeho díla byly budovy škol. Po roce od vítězné soutěže došlo k tomu, že oba dva spolky se dohodly, že bude každý z nich realizovat vlastní budovu. Když se podíváme na výsledek architektonické soutěže z roku 1935, tak vidíme úplně typický funkcionalistický objekt s pásovými okny. To, co vidíme dneska na obou fasádách, k tomu má velmi daleko. Architektura obou budov byla velmi silně upravena na základě požadavků muzejních institucí, které, tak dalo by se říct, že možná intuitivně tíhly právě k tomu klasicismu, který muzejním budovám poměrně dost sluší.